Takže ahoj, dnešní výzvou bude origami, teda skládání z papíru. Budou dvě varianty, jedna pro starší děti a jedna pro mladší děti. Samozřejmě, že i mladší děti můžou vyrábět z rodiči. Ať to odsejpá, jdeme na to. Vezmete si jakoukoliv čtvrtku papíru a potřebujeme udělat čtverec. Takže ohneme tady kratší stranu. Tak to zrychlím. Zbytek uřízneme, ať máme čtverec. Takhle. Tak, přehneme do kříže, takhle, a teď, takhle zmáčkneme dvě strany a uděláme takový trojúhelník složený. Tak, pořádně, tak, vidíte, a teď, rohy, které nám odstávají, zase přeložíme a uděláme čtverec z obou stran. Z jedné strany, z druhé strany, takhle, máme čtverec. A teď pevné rohy ohnuté vyhneme z jedné i z druhé strany dovnitř. Takhle, tak, otočíme, tak. Takhle. A teď nám tady vzniknou zase takové růžky, které jdou odchlípnout. Takže ty zase složíme takhle do trojúhelníčku z jedné i z druhé strany. Tak. A poslední fáze. Tady, jak máme složené trojúhelníčky, naproti rozevřeme takovou kapsičku a ty trojúhelníčky vložíme, napěchujeme do té trojúhelníkové kapsičky, přimáčkneme. A všechny čtyři, z jedné i z druhé strany. Rozevřít. Já to dělám rychle, vy můžete pomaleji. Musí to být pořádně. Takhle. Z druhé strany. Tak. Tlačím. Takhle. Tak mi to zrovna nejde, ale půjde. Musíte pořádně rozevřít. Tak, napěchovat, přitlačit. A tady na jedné straně nám vznikne taková dírka. Rozevřeme a zkusíme do ní fouknout. Tak to se mi to trošku rozdělalo, ale vidíte, podařilo se. Máme kostku hrací. Takže děti, teď si ji můžete ještě pomalovat, buď číslem nebo nějakým symbolem. Tady třeba vidíte, to je jedna věc. A menší děti můžou zkusit vyrobit vlaštovku nějakou a krásně si ji nazdobit. A samozřejmě zkuste, aby létala. Tak se mějte a nenuďte se. Ahoj.